Krásný den, kamarádi. Dneska bude den věnovaný deskovce. Nebo jako pro mě. A jelikož se staví Marty, staví se Honza, takže se zeptáme na to, jaký oni vlastně nějakým způsobem k tím deskovkám jako mají vztah, jestli hrajou často a tak dál. No jelikož jdu hrát se mnou, tak určitě, že jo, ale nechám to, abyste to slyšeli od nich a zkusíme si říct, dejme tomu, jakým způsobem ty deskovky lidi mají rádi a proč a tak. Začátek boje. Každý detektiv je proklet. Detektiv, který již prokletý byl, je zničen. Joe už zkoušel promluvit i s policejním komisařem, ale Folda se ukázal jako ještě neschopnější, než Joe čekal. Po té zkušenosti bude muset tuhle situaci vyřešit jinak. Při příštím pohybu. Tak kde? Tady. Tam stopa, že tady do hajzlu. Pak, čteš, co tam je nahoře? Tam jsou ty prvníci, nebo kde? Strašný experiment, zvěst. No, počkala, zvěst může být vždycky jenom jedna, takže to neplatí. Prakticky všechno ten neplatí. Ty králo, to je příjemný tenhle. Co je? Máte tři. To se nestíhá, protože jako první se pohybuju, takže budu s ním hnedka bojovat. No, ty si můžeš vyhnout, ne? Jsi říkal. Moje jediný kouzlo je, že můžu tady nemocnice, automaticky splnit únikový test. Mám brokovnici. A to je moje kouzlo. Je prokletý. Ne, každý teď, který byl proklet, tak je zničený. Deskovka je za náma. A tady vidíte plán na zítřejší den. Tak to je novej rám na tu tiskárnu, na který jsem čekal docela dlouhou dobu, takže ho máme tady. Já jdu teď stříhat a pak se rozloučíme. OK, a jelikož jsem byl včera unavenější, než bych chtěl, tak tohle to je taková zpráva z budoucnosti vlastně. A jelikož jsem zapomněl úplně na rozloučení a tak dál, tak tím, že jsme se sešli mnohem později, začali jsme vařit mnohem později, začali jsme hrát mnohem později, takže jsme končili někdy v 6 ráno s tou deskovkou a už jsme pak prostě jenom všichni umřeli a tak dál, takže proto se to nenahrálo, takže sorry, ale jinak Arkham Horror za mě ale fakt jako dobrá deskovka. Vybrali jsme nějakého lehčího bose, takže jsme mu nakonec nakopali zadek docela slušným způsobem a that's all. Marty, Honza, jak jste viděli, jak jsme tady vařili, pořád jsme něco dělali, než jsme se bavili, tak jsme tu kameru často nechali být na zemi a proto vzniklo jenom pár takových záběrů. A zajímalo by mě teda od vás, jestli hrajete deskovky, pokud jo, tak kterou byste třeba doporučili mě, nebo kdybychom si ji s klukama mohli zahrát. A přemýšlím, že bychom někdy mohli udělat nějakou deskovku s klukama v tom stylu, že bychom dali webkameru nahoru
a celý bychom to streamovali, což by mohlo být podle mě docela zajímavý, takže napište, co si o tom myslíte. A mějte se krásně, uvidíme se zítra. Čus. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer.